pražském veletržním areálu Letňany se konal již 20. mezinárodní odborný veletrh vytápěcí, ventilační, klimatizační, měřící, regulační, sanitární a ekologické techniky Aquaterm. Stánky vystavovatelů byly doslova v obležení, zejména odborných návštěvníků. Prestižní součástí veletrhu bylo předávání ocenění zlatých medailí. Takže začneme tepelným čerpadlem Acont TC35 EVI. Je to zajímavé komplexní řešení pro zateplené domy s využitím zdroje obnovitelné energie s vysokou mírou aplikovatelnosti. Toto zařízení instalujeme do panelových domů, kde slouží tepelné čerpadlo jako náhrada za současný zdroj centrální zásobování teplem. Toto čerpadlo ušetří zákazníkům opravdu mnoho financí. Dovedeme gigajoule tepla vyrobit za 250 až 300 korun. Toto zařízení ušetří koncovým zákazníkům opravdu veliké, veliké finanční prostředky. První, co bych se jakoby informoval, je samozřejmě kontaktovat naše techniky, kteří navštíví vás na místě, prohlédnou si vaše prostory, vaši otopnou soustavu, jestli máte dostatečné prostory pro instalaci daného zařízení. Následně vám vyhotovíme orientační cenovou nabídku, vy se rozhodnete, ať pro nás nebo pro kohokoliv, my vám uděláme konkrétní nabídku, vyřídíme za vás stavební povolení, nainstalujeme vám to na klíč, to znamená, že od vyřízení veškerých dokladů až po závěrečnou kolaudaci. Máme tři způsoby financování. První možnost je ta, že zákazník si od nás celé zařízení koupí, ať už v hotovosti, že má kapitál, anebo že si veme úvěr od banky. Druhá možnost je ta, že my nainstalujeme zařízení za naše finance, na naše náklady a zákazník nám ji splácí z dosažených úspor tepelným čerpadlem s tím, že po dobu návratnosti si udržuje ty stále platby za teplo a za teplou užitkovou vodu. Vlastníci bytů nepoznají žádné navýšení záloh, neplatí víc a během krátké doby se jim celé zařízení splatí. Třetí možnost je ta, že my nainstalujeme naše zařízení za naše peníze, je to náš majetek a prodáváme teplo laciněji než současný dodavatel centrálního zásobování tepla. Jsme schopni pokrýt celou Českou republiku s tím, že pokud nás zákazník osloví, odkážeme ho na danou referenci v dané oblasti, pokud bude mít delší dojezd, můžeme ho i na danou referenci dopravit za naše náklady s tím, aby viděl dané zařízení v chodu. Společnost Acont nabízí svým zákazníkům vysoce pokročilá technická řešení vzduchotechniky a tepelných čerpadel. Za čerpadlo TC35 EVI získal Acont již své druhé ocenění. Gratulujeme společnosti Acont k zisku prestižního ocenění a přejeme mnoho obchodních úspěchů.